Ahoj všichni, já jsem Karolína a tentokrát se spolu podíváme na roztomilou kosmetiku. Já dneska začnu dekorativní kosmetikou a kouskem, který jsem využila dneska při líčení. Tím je teda tvářenka od značky Revolution, konkrétně je teda tvářenka Blushing Heart v odstínu Peachy Keen Heart, což je vlastně tvářenka, která je ve tvaru srdíčka, obsahuje vlastně 3 odstíny tvářenky. Myslím si, že tohle je poměrně multifunkční barvička, že ji můžete využít jak teda místo rozjasňovače, tak tvářenky, tak bronzeru, protože ty jednotlivé odstíny můžete teda použít samostatně a nebo je samozřejmě míchat. Myslím si, že s těmahle tvářenkama půjde vytvořit i hodně podobné líčení, jako mám dneska na očích, to znamená, že si vezmete jeden ten odstín, nanesete ho vlastně na celý pohyblivý víčko a líčení očí máte hotový. Potom vlastně to líčení je takový monochromatický a vypadá to moc hezky, takže asi myslím, že tahle tvářenka nejen, že teda vypadá hezky a je roztomilá, ale je teda i poměrně multifunkční. Dá se sehnat v několika odstínech, vždycky vlastně ty jednotlivé barvičky jsou třpitivější, takže je to spíš bronzer, než aby to byl konturovací pudr, ale všechny ty odstíny vypadají teda moc hezky, jsou takový jemný a těm tvářím dodají zářivost a rozjasnění. Pokračuju hydratační a vyživující maskou Narty od značky Pilaten, což je vlastně hydrogelová maska, kterou vy si nanesete na rty, necháte ji tam vlastně 15 až 20 minut a vlastně po té masce byste měli mít vyživenější, hydratovanější rty. Tahle maska rty sklidňuje a zabroňuje podráždění, protože obsahuje aloe vera a vedle toho obsahuje i kyselinu hyaluronovou, takže nejenom, že hydratuje, ale taky zabroňuje vysušování. Za mě je to určitě skvělá první pomoc v případě, že máte hodně vysušený nebo popraskaný rty, ale v případě, že na ty popraskaný a vysušený rty a trpíte, tak je určitě fajn mít vždycky po ruce balzám na rty. No a tentokrát tady mám roztomilý balzám na rty s mimoněm, který teda voní po banánech. Mě to úplně to vůni připomnělo moje dětství a nějaký bonbony, který jsme tehdy jedli. Myslím si, že v tomhle případě vůbec nevadí, že to balení je větší, protože to vypadá moc hezky, ať už teda jako dárek pro děti, anebo třeba pro kamarádku. Pokud bych se měla zaměřit na něco, co je teda roztomilý, ale zároveň to úplně skvěle funguje právě i jako líčidlo, tak je to za mě tahle verliba od značky Pupa Milano, která vlastně v sobě obsahuje 6 líčidel na rty. Najdete tam jak teda matný, tak třpitivý rtěnky, ale taky jeden lesk na rty, což mi přijde fajn, protože tím leskem na rty můžete ty rty vlastně hezky modelovat a vytvořit je objemný. I přesto, že na první pohled vypadá tahle verliba spíš jako nějaká dětská hračka nebo jako malovátko pro děti, tak si myslím, že opak je pravdou, protože ty rtěnky jsou krásně pigmentovaný, na těch rtech hezky držej a myslím si, že ta kvalita právě u těchto kazet od Pupy je úplně skvělá. Zase můžete vybírat z několika barevných variant. Já jsem si vybrala variantu, která je taková jemnější a obsahuje opravdu jemnější barvičky. Myslím si, že ta vrchní část je skvělá na denní líčení, zatímco vlastně ta spodní část, která obsahuje výraznější barvičky, může být super na večerní líčení, kdy potřebujete něco intenzivního, ale zároveň chcete něco, co bude vypadat hezky na kosmetickém stolečku. Co mě překvapilo úplně nejvíc, tak je objemová a prodlužující řasenka od značky Physicians Formula. Tahle řasenka nejenom, že vás zaujme na první pohled tím, že má vlastně červený balení, je tam vlastně krajka a detail podpadku, takže je to takový kosmetický šperk. Ale když řasenku otevřete, tak vlastně zjistíte, že voní po vanilce, po vanilkovém lusku, což mi přišlo úplně super. Má teda klasickou černou barvu a větší silikonový kartáček, jak jsem říkala, tak je teda objemová a prodlužující a opravdu mě zaujala hlavně ta vůně, protože to se u řasenek moc nevidí. Poslední věc, kterou tady mám z dekorativní kosmetiky, tak je vlastně taková retro sada kosmetiky Benefit. Najdete tady vlastně Hoola Bronzer, potom řasenku Diary Real a objemový gel na obočí Gimme Brow. Vypadá to na první pohled zase moc hezky, je to roztomilý, skvělý jako dárek. Takže a pokud chcete darovat něco hezkého a kvalitního, tak si myslím, že tohle je ta správná volba. Jak už jsem říkala, tak obsahuje objemový gel na obočí v odstínu 3, což si myslím, že je poměrně univerzální odstín a že bude sedět většině z nás. Tenhle gel je navíc voděodolný. Potom obsahuje Hoola
Lola Bronzer, což je vlastně hodně známý pudr, který neobsahuje třpytky a je matný, skvěle vydrží, má krásnou pigmentaci a můžete s ním jak teda konturovat, tak bronzovat. Sada obsahuje i ikonickou řasenku Dare Real, což si myslím, že je řasenka, o který už jste slyšeli. Tahle řasenka je prodlužující, objemová, ty řasy vůbec neslepí a nedrolí se, takže ta výdrž je skvělá, což si myslím, že je u řasenek to nejdůležitější. Tahle sada je za mě určitě super pro všechny z nás, kteří máme rádi kosmetiku, anebo pokud s líčením začínáme, protože jak teda ten Hoola bronzer, tak řasenka, tak objemový gel jsou vlastně univerzální kousky, myslím si, že je využijeme úplně všichni. Sada obsahuje dva plný produkty, což je vlastně ten bronzer a ta řasenka a potom zmenšenou verzi toho objemového gelu. No a potom tady máme dva kosmetické kousky, které bych řekla zaujmou úplně na první pohled. Jako první tady mám pěnu do koupele, která je ve tvaru jednorožce vlastně z filmu Mimoni, takže zase úplně skvělý dárek, jak teda pro děti, tak třeba pro kamarádku, která ty Mimoně má ráda. Ta pěna voní hodně sladce, ovocně a vytvoří vlastně hustou pěnu, takže to nejen vypadá hezky, ale taky to funguje. Řekla bych, že tohle je takový hodně netradiční, ale za to osobní dárek. A jako poslední tady mám tři makronky, což jsou vlastně bomby do koupele. Je to vůně maliny, třešeň a borůvky. Opět teda moc hezký dárek, jak teda pro děti, protože značka Little Miss je právě vhodná pro děti, tak pro kamarádku, protože a to balení taky vypadá moc hezky. Bomby do koupele určitě nejsou něco, co v té kosmetice úplně nutně potřebujeme, ale zároveň si myslím, že tu koupel dokážou obzvláštnit a že díky tomu můžeme víc relaxovat. Určitě nám dejte vědět, co na roztomilou kosmetiku říkáte, jak se vám líbí. Já jsem si před několika lety myslela, že přesně takováhle roztomilá kosmetika patří spíš dětem, ale tím, že jsem vyzkoušela několik kazet třeba o značky Pupa Milano, vím, že kosmetika může být roztomilá, ale zároveň kvalitní. Mějte se hezky a těším se u dalšího videa. Ahoj!